Hola amigos, ¿cómo está? No a to je tak asi jediné, co jsem se naučil španělsky. Někteří z vás si možná všimli na Instagramu, Facebooku nebo Snapchatu, kde mě určitě všichni sledujete, že? Že jsem byl v Mexiku. Celý tento výlet jsem zaznamenával na Snapchat pomocí videí a tak jsem z toho udělal zase takový druhej Snapchat vlog. A jestli někomu z vás vadí syndrom vertikálního videa, který jsou určený hlavně pro telefony a na Snapchatu to tak prostě funguje, tak to radši vypněte. A nebo mě začnete sledovat na Snapchatu, kde to vypadá daleko líp. Odkaz máte tady. Stačí si naskenovat ten kód. Tento výlet byl dost narychlo, jel jsem na ně totiž rovnou z party po youtuberingu. Bylo to v 7 hodin ráno a já jsem věděl, že mě čeká 12 hodin letadle, takže jsem nešel spát a řekl jsem si, že se vyspím až letadle. Tady tuhle kouzelnou větičku jsem si přivezl sebou a je úžasná. Jdeme na to. To byla slušná party včera na youtuberingu. Může mi někdo říct, co děláme v Mexiku? Já nekecám, fakt jsme normálně v Mexiku. World Trade Center v Mexiku City. Už jsem tady na hotelu, už jsme ubytovaní a máme tady krásný výhled, ukážu vám, jak to vypadá přímo na World Trade Center Mexico City. Tady v téhle budově se dneska odehrává jedna akce, kvůli které jsme sem přiletěli, za chvíli vám ji ukážu. Tak dívejte, proč jsme přijeli do Mexika. You the ring. Takhle, výborně. Pff, další youtubering. Trošku informací k You the ringu. Píše se to jinak než youtubering, ale vypadá to stejně. Tento event pořádá jiná firma než ten český a jednalo se o první ročník. Protože youtubering náš nápad a celý jsme si ho tady vlastně vymysleli, tak jsme lidem z Mexika s přípravou trošku pomáhali. A teď jsme se jeli na You the Ring podívat. To je hlavně pro ty z vás, co jste psali, že jsme to nevymysleli a skopírovali to z Mexika. Teď se jdeme najíst a kam jinam než na ulici prezidenta Masaryka. Jo, takhle, chobotnička, výborně, zdarec. Objednali jsme si Cuba Libre a takhle to vypadá bez koli. Tam je víc rumu než koli. Tak tohle je Cuba Libre mexického stylu, teď už jenom trošku barvy. Tak, dobrý. Tak, díky. Já jsem úplně narvaný. A tady ještě půlka stejku. To nemůžem sníst. Na každý křižovatce prodávají něco na lidem v autě. Tady třeba kytky. Chcete? Tak
Tak jsem tady už backstage a za chvíli jdeme s místníma youtubery na pódium dělat nějakou show, hrát hry, tak snad je porazím. Tak a tady vypadá. Přijel fanoušek, dívejte na to. Čírka! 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 Ježíš, to bylo hrozně super, mi se to hrozně líbilo to vystoupení. A pak jsme se fotili a je hrozně super, jak mě reagují na to, že jsem blondiák. Tyjo, dívejte, kolik je tady nové podpisu. Wow! Mexičtí youtubeři, výborně. You during... What? Co to je? Výborně. Tak, už máme po akci Utering a teďka se jdeme podívat tady na procházku, jdeme na nějakou turistickou tour. A normálně jsem měl teďka deja vu, že se mi zdálo, že tohle už jsem někdy v historii dělal. Hustý, jdeme se podívat tady po Mexiku, jsem zdravej, co v Mexico City se dá vidět. Nejlepší tacos ve městě. Dělej si sám. Super. Tam jdeme, nahoru. Kdybyste si náhodou někdo rozmysleli cestou nahoru na Teotihuacán, že chcete si koupit nový klobouk nebo oblečení, no tak tady můžete. Tak to je fakt pěkný tady, dívejte za mnou. Taková ulička pěkně, tady až nahoru půjdeme, až nahoru. Jo, jsme nahoře. Jo. Ale je tu krásně. Por mi regular, llega aquí y se abre los cuatro puntos. Bueno. To je šílený, jak je tady pozitivní energie, jak prostě ty lidi tady vždycky vylezou. Super rádi, nadšení, že vylezli. Koupil jsem si tady takový překvapení. OK, vzali jsme si taxíka tady, abychom se dostali vůbec ven. Tady nejsou bezpečnostní pásy a ten taxi vypadá takhle. Hrozný. Jinak ty zvuky, co slyšíte, tak to není sopka ani žádná krysa, která by byla v motoru, to prostě tohle auto. A šéfík nás tady za 1000 pesos vezme do města, dík. Nevím vůbec, kam nás veze, ale určitě to není dům World Trade Center, jak jsme chtěli. OK, takže jsme dojeli sem, kde se teďka bude vyměňovat auto, protože tohle se mu nelíbí. Prý teda, nevím, na co čekáme. Doufám, že nečekáme na nějakého kamarády, tohle auto už fakt. Jo, tak tenhle autem pojedem. Tak to nevypadá jako úplně lepší auto. OK, gracias. OK. OK, tak už jedeme směr teda World Trade Center, ale tohle podle mě nedojede to tam. Je na to světlo, tak. Jemu nefunguje ani tachometr, to není možný tohle. Pro boha.
krásné ráno, už jsme se vyspinkali, je 11 hodin a já mám krásnou korunku a vyrážíme do centra. Mám na sebou check-in, nebo check-out teda, a teď pojedeme. Konečně pro nás přišlo pořádný auto. Tady se Strejdou, díky. Jsme v obchoďáku, tady je super, že když se rozhodujete mezi koupením tady Apple Watch nebo kola, oblečení, tak si můžete koupit i motorku. Třeba tady falešně. Našli jsme to, co jsme potřebovali, tak jdeme dál. Tohle je šilnej bourák, oproti tomu, s čím jsme jezdili předtím, včera. Jo, díky. Tak jsme tady na náměstí a za mnou je nádherný kostel. Tady vidíte prezidentský palác, tam je prezident. A tady je parlament. Pěkně klícka ze zlata. A jdeme se najíst nahoru do hotelu. Wow. Krásný výhled tady. Mňám, tak to je velká dobrota tohle. A krásný výhled. Výborně. Výborný jídlo jsme měli. A teďka se jdeme podívat tady po okolí pěkně. Taková pěkná ulička tamhle vepředu. První mrakodrap v Mexico City. Hrozný vedro tady. No a jsme na letišti. Za chvíli pádíme domů. Výborně. Normálně jsem musel teďka asi půl hodinu vydělávat všechny své věci z batohu, protože to nebyl schopný naskenovat. Ale už jsme na letišti a mám sobrero. Ty kráso, A380 poletíme, výborně, dost lidí tady čeká na to, co? Tak, už jsme na místě, paráda, pojď ještě výborně. Tak, místa jsme našli, už sedíme, je tady fakt pohodlný, ale moc mi domů nechce. Jsme v Paříži a máme zpoždění asi hodinu, takže nestihneme náš další let. Letadlem jsme letěli, dívejte. Obří. No a teďka musíme jít na informace, aby jsme zjistili, kde máme další odlet, protože nemáme náš boarding pass, protože nám neplatí, nám odletěl naše letadlo. A tady, proč není slepený ten čárový kód? OK, takže další let bude až ve 20:45. To je za 5 hodin. Bomba. Yes, povedlo se mi nahrát video i tady z letiště. Super, výborně, se z youtuberingu, zdarit. Je to tam. Teď jsem si zkoukl snap asi 3 youtuberek a chci vám něco poradit, holky. Jestli máte hlad, tak se najeste. Nemáte zač. Neuvěříte, ale jsme doma. Yes. Vítejte v Praze. Super, dobře jsme dorazili. Tak jo, tohle bylo celé video z mého výletu v Mexiku. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte hodit like a můžete mě sledovat na Snapchatu, abyste to vždycky viděli jako první. Vím, že někteří z vás budou možná trošku nadávat na kvalitu, ale ne všude se dá propašovat tahle velká vlogovací kamera. Mějte se hezky a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Ahojda!